Vážení diváci, my vás vítáme u asi posledního vařícího kurzíku nebo našeho živého vysílání. A protože jsme zde v roli moderátorů, tak si pro tuto chvíli nemusíme mít na obličeji roušky. Já asi, jak už se těším, že už je to naposledy, tak asi jsem taková, že to trošku tady patlu. A samozřejmě ostatní ve štábu pořád roušky ještě mají, protože nám to ještě nepovoluje systém. Takže my si pro tuto chvilku roušky sundáme a budeme pokračovat bez nich, abyste nám rozuměli. Tak my jsme si s Aničkou dneska připravili pro vás na závěr našeho takového cyklu různých takových jednoduchoučkých receptů, které se dají zvládnout tady v tom časovém úseku 30 minut. Pro vás připravili takové sladké potěšení, takové jednoduchoučké zákusky do skleniček nebo do kelímků, kde určitě překvapíte nějakou letní party, když přijdete tady s těmi sladkými výtvory. A hlavně jsou osvěžující, takže a nepečené. A uvidíte, že to je opravdu rychlá záležitost. Bude to napřed malinové potěšení. Pokud jste šumperáci, tak víte, že Šumperská Sázava prodává toto malinové potěšení za možná už teďka 38 korun a my si tady ukážeme, že to uděláme podstatně levněji a určitě možná i chutněji, když si to uděláte v domácích podmínkách. Potom další takovou jednoduchým receptem bude tiramisu, kde budeme namáčet piškoty v kávě klasicky, tak jak se tiramisu dělá, popíšu za chvilečku. A třetí jednoduchou krabičkou nebo skleničkou, jestli samozřejmě můžete do skleničky, tak je taková řecká specialita, my jsme si ji teda našli, že to dělají řecké babičky, kde jsou rozdrcené sušenky, jogurt, med a nějaké ovoce. Za chvíličku taky ukážeme. Takže je to samozřejmě sice do plastových kelímků, ale já třeba právě ty kelímky stále umývám v myčce, takže je můžu opakovaně používat a vůbec jsem zatím žádný nekoupila, tak jako samostatně, vždycky to někde z nějaké oslavičky se sbírám, umiju si to a dělám to takovýmto způsobem. Tak jdeme na to. Začneme tím malinovým potěšením. Musíte si na to tedy pořídit mražené maliny, pokud máte čerstvé, tak samozřejmě, které si dáme na chviličku ohřát. Já to udělám tady asi jenom trošku. Já budu míchat. Přidáme do nich malilinko vody. Ono se nám to tady bude docela rychle dělat. A cukr? Trošičku cukru. Může být třeba jenom vanilkový. Kdo to má rád kyselkavější? Tak, Michy, Aničko, můžeš to možná i navíc stupňu přidat. A já si tady připravím první dva kelímky. A na závěr, jak se začnou ty maliny prohřívat, tak tam přidáte buď cukrárenské želé nebo dortové želé, aby vám to malinko stuhlo. Ale klidně, když to bude jenom jako bez toho želé, kdo třeba želatinu nemá rád, tak můžete to nechat jenom takhle rozpuštěné a bude to taky jako příjemné osvěžení. Jo? Tak, a když se to začíná provařovat, tak fakt jako říkám, že to je velmi rychlá záležitost. Takže já jim protože ty pytličky, které se prodávají, jsou na půl litru vody a my máme opravdu jenom trošku, tak tam přidáte trošinku toho cukrárenského želé a promícháte. A to želé tam udělá co, Danuš? No, že nám to takhle stuhne, že se nám potom ten kelímek netřese. Aha. Tak a další, než to Anička tam promíchá, tak vám řeknu další vychytávečku. Abyste tam měli nějakou tu piškotovou hmotu, tak stačí dát opravdu obyčejné piškoty. My budeme dávat 3 do každého kelímku a namícháme si vykapanou zakysanou smetanu a vykapaný řecký jogurt. Řecký jogurt, protože je nejtučnější a nejhustší a vykape se z vám z něho nejmíň té tekutiny. Klidně
to tady máme třeba tak hodinku a tohle to je z toho jogurtu vykapaného a z té opravdu tučné zakysané smetany taky. Tak aby ta hmota byla... No. Já položím první otázku možná na naše diváky, možná i na ty, kteří se dívali minule, když jsme vařili spolu. Na co jsme vykapávali smetanu a jogurt minule? Na jaký pokrm byl řecký? No, tak vás vyzkoušíme, jak dáváte pozor. No a já si tady smíchám tu zakysanou smetanu s tím vykapaným řeckým jogurtem. Tak opravdu můžete úplně v pohodě od oka. A půl na půl třeba? No, klidně půl na půl. Mm-hmm. Tak samozřejmě ta smetana je tučnější ještě než ten jogurt. A lehce si tu směs osladíme. Můžeme si ji zase osladit buď vanilkovým cukrem, nebo obyčejným cukrem. Takže, Aničko, výborně. Takže ukážeme si, teď potřebuji nějakou čistou lžici. Už to je v pohodě. Odstavíme si to z plotny. Necháme trošičku vychladnout, ale vůbec nevadí. A dáme si na dno toho kelímku tak 2-3 polévkové lžíce té malinové hmoty. Měla být trošičku vychladlejší, ale vůbec to nevadí. Tak můžu dělat ten jeden já? No, můžeš. Tady to máš. Teď do toho šupnete 3 piškotky. Raz, 2, 3 a tak, abyste je měli ponořeny, ať se ty piškoty co nejvíc natáhnou tu malinovou dobrotu. Máš klidně 4, vůbec nevadí. A teď dáme další vrstvičku té ochucené zakysané smetany a toho jogurtu. Tak, já to tady teďka s Aničkou přehodím a teď dáváš poslední vrstvu zase té malinové, jo? Kolik? Tak, aby to dělalo, aby se to zatáhlo nahoře takhle pěkně. Jož, jsem dala moc. Vyměním s tebou. A necháte stuhnout, necháte chvilečku někde na nějakém chladném místě nebo v ledničce a to je v podstatě celá technologie tady tohoto kelímku, tak já si myslím, že to fakt jako je úplně jednoduchá záležitost, kterou zvládne úplně každý a efektně to vypadá a výborně to chutná. Malinové potěšení. Jako vůbec se nestane nic, když je tam jednou víc té malinové hmoty, jednou víc té smetanové hmoty, to fakt vůbec nevadí. Samozřejmě, jestli jste ještě šikulky nebo šikulkové, tak si můžete udělat nějakou čokoládovou figurečku nebo čokoládový pláteček a ten do toho ještě zapíchnete. Mm-hmm. Tak. A teď, protože já budu dodělávat ještě další kelímky, tak nechám na Aničce ten druhý kelímek. Což jsou rozdrcené sušenky. Řecká mňamka. No, řecká mňamka. Takže budu říkat, jo? Tak. Nebo ty? Šup. Rozdrtíte si sušenky. My bebe jsme sušenky. Si rozdrtili, prosím vás, pěkně bebé sušenky. Tady v tom úžasném stroji. Takže bez práce. Jinak se to dá udělat ještě v igelitovým pytlíku. Do svity. Ano. Válečkem. Dostala jsem radu. Ano. Ale my jsme to udělali teda v tom mixéru. Kolik jsme dali sušenek? Dali jsme jeden balíček těch sušenek. Celý balíček. A ano. Smíchali ho s rozpuštěným máslem. Kolik toho másla bylo? Toho bylo tak 50 gramů. 50 gramů. No. A my si vezmeme skleničku nebo kelímek a hmotu, kterou jsme si připravili ze sušenek a z másla napěchujeme spodek té skleničky. Tak zhruba do třetiny. Protože je to řecká mňamka,
pak zase použijeme řecký jogurt. A s čím jiným řecký jogurt? A zase ten vykapaný jogurt a tentokrát to u tady té řecké speciality to není vůbec nijak ochucený ten jogurt, protože na něho přijde med, který ale musím říct, protože já do Řecka ráda jezdím na dovolenou, tak ten řecký med je teda podstatně jiný než ten náš. Je méně sladký a je daleko víc tyčový. A má takovou zvláštní chuť. Takže takhle. A teď malou lžičkou. No a já jsem ještě teda asi vyčetla, že řecké kuchařky to dělají třeba do velké skleněné nádoby, že naňahnějí na spodek ty sušenky, pak dají tu vrstvu toho jogurtu a nechají to celé potýct, že to není v těch krabičkách, ale je to vlastně takový moučník a nahoru se může dávat i zavařenina. Ale protože máme léto a je čas jahod, tak jsme tam na to dali ty jahodky, ale může tam klidně být i třeba meruňková marmeláda, a nebo rozvařená, nebo nějaké rozvařené ovoce. Teď vám Anička ukáže, jak tak krásně potečete. Tak já si udělám ještě poslední ten malinový kelímek. No a když vám ještě vám řeknu, že vlastně tady tohle množství je tak půlky balíčku mražených malin, to znamená, že tam je tak 400 gramů, takže asi 200 gramů, plus teda půlka velkého jogurtu, nebo teda celý takový ten 400 gramový, zakysaná smetana a ty piškoty a vlastně z toho uděláme 9 těch krabiček, takže cena by byla do stovky na těch 9 krabiček. Tak. A ještě teda musí se kupovat maliny v akci, jo? My si to dozdobíme jahodami a třeba mátou, ale když nemáme, tak použijeme... Ty to přiznáš, bazalku. Bazalku a ta je na okrasu. Která se střídá nádherně. Já se, Danuš, těším strašně na to tiramisu. Takže já tady ještě dotvořím poslední malinové potěšení. Tak, necháme stuhnout a jdeme na jednoduchoučké tiramisu. Takže. My jsme si, normálně se tiramisu mixuje z mascarpone a jedno celé mascarpone a do toho se dávají dva žloutky syrové a ty se vymixují do takové pěny ještě s troškou cukru a přidává se tam teda ten krém mascarpone nebo krém, spíše to teda sýr mascarpone, ale protože se nám zdálo, že dneska hrozné vedro, tak jsme mascarpone umixovali radši s 30% šlehačkou, trošku to nešlo, ale nakonec se to podařilo, protože v tom vedru nešla šlehat ani ta šlehačka, ale podařilo se to, takže toto je jenom mascarpone, šlehačka vyšlehaná a trošilinku cukru. Tak, pak k tomu použijeme další, což jsou cukrářské piškoty, které si krásně natahují vlhkost a vtáhnou ji do sebe. A potom další záležitost, která na tom bude, je už jenom kakao, kterým posypeme ten kelímek. Kávu máme normálně překapanou kávu nebo kávu z kávovaru a protože jsme tady zařízení pro děti, tak jsme tam nedali mandlový likér, který by tam měl být samozřejmě, ale nebo... doma si ho tam určitě dejte, ale my jsme tady si říkali, co kdyby přišli nějaký děti, kteří to ochutnají, takže jsme tam ten mandlový likér nedali. A může se takže, dávat i rum? Může se dávat i rum, ale správně patří ten mandlový likér, jo? Mm. Takže na spodek dáme tu hmotu z mascarpone. A co je tohle za piškoty, Danuš? To jsem teď říkala, cukrářské piškoty, které krásně natahují tu vlhkost. Takže si ten piškotek rozdělíte na dvě půlky, namočíte si ho v té překapané kávě. Pokud zase máte rádi sladké, tak klidně tu kávu ještě trošičku osladit. A na vršek dáme zase tu... No, tam dáváš moc. Dobrý.
chviličku nechat ty piškoty, dívejte, jak krásně natahují tu kávu. Bublinkují. A aby to vypadalo efektně, tak to zasypeme kakaem. Já se teda omlouvám, že to tady udělám na té ploše, protože jsem si tady nenachystala. A, ty máš podložku. Můžu si učit? Já ti to potom umeju. Takže prosím sem a zasypeme to kakaem, ale zase, budou-li vám to i z děti, zasypejte jim to čokoládovými hoblinkama. Nebo grankem? No já nemám granku ráda, ale klidně i grankem. A já jsem ještě viděla jednu vychytávku. Já jsem viděla ještě jednu vychytávku, když si vezmeš kostku cukru a namolčíš ji do toho likéru a pak ji zapálíš. Aha, no vidíš to. Tak to se ještě dává nahoru. Takže takhle vypadají ty kelímky tiramisu. Jo? Mám ještě jeden teda letní recept na tiramisu a to jahodové. A to se dělá tím způsobem, že se zase dělá do skleněné mísy, ale ty cukrářské piškoty, prosím vás, máčíte v činzánu nebo v martini, jo? A mezi tím, takže se dá vrstva mascarpone, pak se namočí ty cukrářské piškoty do martini, naskládají se krásně další vrstva v té skleněné míse, dáte zase mascarpone, a mezi to vlastně ještě nakrájíte nebo klidně pomačkáte, tak jak třeba se připravují dětem jahůdky, taková ta pomačkaná hmota, tak do toho mascarpone mícháte ty pomačkané jahody anebo nakrájený mezi to. Mm-hmm. Je to teda opravdu taková, a tam se dává 100% nahoru máta. A dělá se to buď do pohárku, anebo většinou do té skleněné mísy, jak my tam máme nachystaný meloun, tak do toho se to dává, nechá se to na chviličku uležet a pak každý na té zahradní party přijde, vezme si lžíci a plpne si to na talířek. Danuš, a musí se všechny ty dezerty dávat do ledničky? Jo, měly by se, určitě. Jak dlouho? Určitě, tak je úplně nejlepší do druhého dne. Aby vlastně ty piškotky a všechna ta hmota, aby se nasála. Tak, já myslím, že ta naše přehlídka tady vypadá docela pěkně. Mm-hmm. A my máme ještě jedno překvapení. No. Protože jsou opravdu velká parna. Tak, my vás naučíme takový řecký salát. Je to salát, na který použijeme melon a co jiného než fetu, neboli balkánský sýr tady u nás používáme. Není to stejné. Bude to taková rychlovka. Vezmeme si melon, nakrájíme ho na kostičky. Někdy můžeme použít přímo ten samotný melon, který vydlabeme a kostičky do něj nasypeme zpátky, když třeba nemáme mísu. A vezmeme si fetu, taky na kostičky. Smícháme. Dáme rukolu. Teda. Trošku petrželky. Teď ho nakrájím maničko. A čím to asi tak, není potřeba, už skončím. Čím to asi tak zakápneme. A to není všechno. Takže dali jsme melon, dali jsme balkán, dali jsme rukolu, trošku petržele. Někdo dává i mátu, nic tam teda šoupneme místo máty. Bazalku. Posypeme sezamovými semínky. Myslím, že v Řecku používají spíš černé. Zalijeme olivovým olejem. A kdo si pamatuje, tak Řekové dávají olivového oleje hodně.
trošku soli. Trošku pepře. Pepře? Mhm. No tak a to se teda obzvlášť těším, protože já teda úplně miluju rukolu. Doufám, že tam bude převládat. A poslední věc. Takový krém z balsamika, je to v Řecku, je to samozřejmě z hroznového vína a říkají tomu takový hroznový sirup. Je sladký, ale trošičku jako kdyby tam odstabilo, že, když jsme chutnali. No, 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 tak hrozně dobrá záležitost teda. Potom zakápnete. A ještě se tam můžou dát nějaké krutonky nebo bagetky na to, abyste potom tu štávičku, kterou to pustí, mohli namáčet. Tak to vypadá teda krásně a já bych to chtěla chutnat. A to je vše. A teď už budeme jenom chutnat, protože už máme dovařeno. No, my jsme to teda, my jsme vám právě chtěli ukázat, jaká je to rychlovka. Tyhle ty vlastně udělat takovéhle občerstvení. Já se tady ještě pokusím, aby jsme všechny ty ingredience, které jsme si tady nachystali, tak já to teďka asi poplpám všechno dohromady, aby jsme to využili. A myslím si, že i s těma mixama, že to bude úplně v pohodě. Mm-hmm. Jo? Ale tohle to bych ráda ochutnala. Můžu? No jasně. Chceš to míchnout? Já potřebuji providličku. Můžu poprosit někoho z našich asistentů tady. Vzadu jsou vidličky. A misečka, abych do toho nehrabala. No, tady řekno. Nějakou naběračku. To bych chtěla asi naběračku. Co najdu? Najdi. Tak. Takhle já ti to pokazím, tady nevadí? To vůbec nevadí. Takhle. K tomu toto. Tak co na to? Tak počkejte, to musím vyzkoušet. Já teda jsem si vzpomněla na tento recept, protože vím, že moje babička jedla melon s fetou jenom zakáplý olivovým olejem, a nebo i žlutý melon se jí s olivovým olejem a s fetou. No, úžasně. Jako, fakt taková letní záležitost, dovolenková. A tenhle paráda, paráda. Tenhle recept je z Kréty. Mm-hmm. No, tak ještě, že tu Aničku... Tady máme s těmi řeckými předky. Já už končím, už nevím nic. že si můžeme tady osvěžit ty naše recepty ještě něčím takovým zajímavějším. To samozřejmě si myslím, že diváci ocení, že něco takového se tady dozvěděli. Tak, máme nějaký dotaz? Asi ne, že? Ani Veronika se nás na nic neptá. Ani nesprávně neodpověděla. Takže my ještě tady tak v klídečku, klidně nás točte, my si tady tak v klídečku doděláme všechny ty ingredience, aby jsme je všechny tady zužitkovali, ať nám tady nic nezůstává, jo? No já tady budu ještě dělat ty tyčky a toto si potom dojím za chvilečku. Ne, tyčky ne, to jsou mistky. Tak já se vrhnu do speciálu, já už pojď zkusím ještě... udělat tiramisu. Ne, udělej ještě, já udělám ten český a ty si udělej tiramisu. Já jsem chtěla udělat tiramisovej, ale s jogurtem, protože to už není, že jo? No, ale to není ochucený nijak. To nevá. Aspoň to bude takové svěží, nesladké, ne všichni ten cukr můžou. No. Tak. Počkej, my ty sušenky můžeme dát na to. Pořádně to. Tady jako předvedeme teďka, že opravdu můžete tam pomixovat všechno a když tak napíšeme k našemu videjku, jak to dopadlo. Uh-huh. A pro teď se tedy s vámi loučíme. My budeme pokračovat. Vy se můžete
brhnout na různé zkoušení tady našich desertů nebo třeba na ten salát melounový a přejeme dobrou chuť a zase někdy možná nashledanou. Nashledanou. Takže nashledanou.